Servus je pátek a haha, čekají nás American Truck Simulatory, jak jsem říkal v Hobovi teď v těch dvou dílech. Takže si dáme rychlou zakázku, protože jinou nemůžeme uh, prožíme Texas vlastně, jo, prožíme Texas kamo. Tak jo, dáme si teda stohovač dřeva, povezeme teda stohovač dřeva, Rozdělíme je to teda na dva díly. OK, dobrý, tak právě jako odsouhlasil jsem to, takže dobrý, poura, jedeme brášku. Jedeme, jedeme. A uvidíme, jak dlouho mi to bude trvat. Jsem zvědav sám, jestli jako dva, dva nebo tři díly mi to bude trvat. Ale když se to rozdělí na tři díly, tak vám to asi nebude vadit. Předpokládám, protože jste u mě zvyklí, že takhle rozdělu. Prostě ten hobo ve středu byl trošku delší, co jako přiznávám. OK, prší nám. Mám už tady sisla, takže... OK, my máme vlastně tandem, že jo. Máme trošku delší návěz, než obvykle. Ty vole. Hm, tak Kamo, jako, jak mám z tohohle věc, píče. Ale vypadá to pěkně, ten stohovač toho dřeva. Jako o tom žádná. No jo, ale tady teďkom vem... Srážku s vozidlem? Aha, ono tam je auto. Aha. No tak jo, no. Ale navigaci máme tamhle dole, takže... Pohoda, jenom si tam nechám, kolik máme věc, maximálka, vlastně to tam vidím taky ale Sisl to tam nechal, tak... Fajn, jedu, brácho. Trošku nám prší, trošku nám prší. A jak jste si všimli, tak už nemám zimu, nemám zimní mod, nemám frosty. A jsem za do to docela rád, protože to tolik neklouže. Tam tady je stopka. Nedávno mě zastavili policajti, že jsem pro stopku. Týpek já jsem prostě zastavil. Pane řidiči, víte, proč jsme vás zastavili? A já jo, vím, stopka a on brý, tak dobrá, běžná sanční kontrola. Takže jsem se jako ušetřil sem dva litry, který jsem stejně v zápětí utratil za píčoviny. Tak to je jedno. OK, uh, ještě si označíme, kde si dáme, dáme tu pauzu. Hele, pojedeme přes Karlovy vary, ale řekli jsme, že si dáme někde pauzu tady, takže třeba tady na té tý, tady na té tý tý, benzínce u toho přímo. No, to by šlo. Takže projedeme plno benzínek cestou, projedeme Karlovy Vary. OK, no, dobrý. Kam jako mohlo by to už konečně jako... Tohle je 53. díl, myslím si, že? Ano, teď než se rozjedu, tak to bude trvat kurva dlouho. Víš, ono to docela jede. Ono to docela jede. Lidi, já vám jinak děkuju za sledování už tenhle ten rok a za podporu tenhle ten rok. Jede to kurma nahoru. Zastavárna, OK, dobrý. Kamo, to jsme projeli asi jen tak tak, protože teď tady někde bliká, vole. To jde slyšet, jak to bliká. Bo jak to cinká. Ne bliká, ale cinká. OK, narovnáme si kameru a jeden, jeden brášku, jedeme, jedeme. Jedem. Jinak, jak jsem se rozhodl, teda jak jsem asi říkal v minulém videu, ve středu, tak teďko teď vám to připomínám, že budou vycházet videa, proč mám blinkr dole, doprava, to je jedno, uh, tam přejedu stejně, že budou vycházet videa uh, pondělí Eurotracky, středa Hobo nebo nějaký jiný hry a pátek American Tracky, aby to bylo takhle jako OK, aby to bylo OK pro všechny. Kámo, za jak dlouho tam budeme? Za 6 hodin 40 minut. OK, dobře. Um, OK, takže takhle budou vycházet kom videa. Ještě čas, asi kolem jedné hodiny to nastavím, aby vycházely všechny videa. Videa budou samozřejmě přetočený. Uvidím ještě, jestli budu vydávat furt jenom hoba, ale American Trucky, Euro tracky si nechám určitě. A kolik je hodin ty vole? Svítím do píče nebo nesvítím? Kde to kurva tady vidějí ty američani? No nic, to je jedno. Jo, teď cítím. OK, Aha, ja, dobrý. Oni mají kontrolku vůbec na jako obrysový světla potkávací. Takže to je, to je debilní. No, ty videa budou vycházet takhle, jak jsem říkal, prostě pátek, pondělí, středa, pátek. American tracky, Euro tracky zůstanou a pondělí pátek teda a ve středu, tak to se asi... Dobrý, jsme v Karlových varech, kámo. Kámo, jako na to, že, na to, že... Země okouzlení, OK. Na to, že jako za sebou tahnu nikolik tun, tak je to masakr. Jede to docela jako brzdí to docela dobře, jede to kurva hodně dobře. Green light, kamo. Já už bych to neubrzdil. Já, už bych to, já bych to neubrzdil. Mě je to jedno vole, že jsem dostal pokutu. Oh, hot burger. OK. No a mě je to jedno, že jsem dostal pokutu, protože tady mám jako 180 tisíc dolarů. v eurotracích mám minus 3 miliony aktuálně, ale o to nejde, protože asi, asi jako trošku zkrachuju. Budu muset, oh, jak se to rozsvítilo všechno, budu muset asi prodat kompletně všechny, všechny volety, viď? Kompletně všechny, všechny tahače, nebo respektive ten jediný tahač, co tam mám, abych splatil ty půjčky. OK, no dáme si nastavení fotky, trošku si to přenastavíme. A já třeba najdu, třeba najdu jako úplně, kamo, v tým mlze to vypadalo hodně dobře. Nějak takhle bych to vycvaknul. No, uh, no, takže asi tak. Jo, takže já si myslím, že příští díl tak holc krachujeme v eurotracích a Kamu, já jsem se na to dával, ty vole. Dobrý, pohoda, jedem! Jo, má to, má to majáček vzadu? Nemá, oni, američani nemají majáčky vzadu, kámo, má, ale jsem vzal hydrant. Poškození návěsu jedno procento. OK, no, no, nevadí. Mám jedno a jedno procento, teda myslím. Jo, jedno, jedno procento. To mohl jsem dát ještě poškození nákladů, ale to už se mi nějak nechce na to jedno procento dávat. OK, kamo, sanitka tady projela. Já nevím, jestli zastavit nebo ne. Ne, nebudu zastavovat, to nic nejde. Jde na červ... je mi to jedno, kamo. Mně je to jedno, vždyť asi jedu pro... Pro kolik? Pro 18 tisíc. Sanitka tady furt stojí, kámo. Výborně. Výborně, bráško. Já, já už aktuálně mrdám na všechny, na všechny ty, ty vole. Na všechny předpisy. Juhu, 2800 píči, kámo, ze zakázky, no má. OK, dobrý. Dreamburgers. OK. Chtěl bych někde jít z Ameriky a ochotat Mr. Burger, ty vole. Sice to budu mít předražený, ale to je jedno. Věřím jako, že to bude dobrý, stejně. Tak jo, tady najdíme na dálnici. Konečně. A jak jsem říkal, dáme si... Dáme si pauzu tam na té benzínce před... Uh, s tím fortem nebo s kvotem, nebo co to bylo? Počkáme si na zelenou, radši tady už. Policajti, ty vole, v Texaský kámo. Ty krávo, to je bivák do píče. Mé, ty máš stoleček ty vole. Tak to je hodně hustý, ty vole. To je jako hodně krutý, no. To je hodně kruto přísný, ty vole. OK, my můžeme jet vlastně, brácho. Kam asi budeš muset couvat. Nechci ti jako nic říkat, ale asi budeš muset couvat. Ne, tak ne, tak nebudeš. Dobrý, no já jsem na dálnici a jedem. Jedem, nebo možná to, možná to, jako utnu, utnu někde na hranicích, což bude za chviličku. Ty americký státy jako je nemají jako El Paso, ty vole, to mi něco říká. To mi něco říká, kámo. Texaský El Paso. Možná, že, nebo možná to jako zakotvím tady na té benzínce, případně tady na té benzínce, spíš tady na té benzínce to zakotvíme. A zbytek dojedeme třeba v příštím díle, příští týden nebo za 14 dní to dojedeme, možná nevím. Okej, okay, máme 320 mil do konce zakázky, což je pěkný. Tenhle ten díl vypadá, že bude taky trošku delší, ale dá se to ukecat. Dá se to v pohodě ukecat. Těch 20 minut, nebo kolik. No, tak ty vole, tady se to zužuje na, na, na dvou proutku jenom, čistě. OK, dobře. Jo, já si musím pustit rychle ty Jako trošku nestíhám vůbec, jako. Ale jedu prakticky podle předpisů aktuálně. Jakmile dosáhnu 60, jedu podle předpisů stále. Vlastně. Š... Oh. Jedu podle předpisů, bráško. Přijel jsem na dálnici a jedu podle sady brácho. Je dobrý, jak vás problikávají ty auta naproti, ty vole. To je jako hodně ústý, to udělá hodně dobře. A já vůbec nic nevidím. Na mě tady svítí světlo a vůbec nic nevidím, brácho. Takže asi tak. OK, to je ta první benzínka, kterou jsme chtěli mít, Nebo na který jsme chtěli stavět. To bych se ale nevytočil. Shit, kamo. Proč je tady stopka? A proč bliká? Pro boha. Jedem. Já vím, že jede on, ale to nevadí. Máky ty vole dlouhé jako přívěsek týden ty vole. What, jak se to mění, vole. Fuj, ty vole. To je humus normálně. Nevím, jestli to jsou kilometry nebo benzín naftávole. Máme ještě na 712 mil, tak to je v pohodě. To je cajk. Já doufám, že tam za chvilku budeme na té A protože mi už dochází jako voda v ústech. Máme tam být v půl třetí ráno v cíli. Já si myslím, že za chvilku budeme na té benzínce, co, si přeju. <coughs> Já si myslím, že budu za chvilku na té benzínce, co si přeju, abych dokončil myšlenku. A protože už jako máme 15 minut, skoro, tak uh, to bude trošku jako na povodku. Zkusím prostě ty dálkový, vole, třeba to nikomu... Já, kamo... já ale s ním vůbec nic nevidím. Ty vole, bouřka, kámo. Si budu muset snížit jako deště, protože bez toho deště je to lepší jezdit. Ale zase je to větší sranda. Je to větší sranda s tím deštěm. OK, jsme tady na té naší vysněné benzínce. Respektive na mojí vysněný benzínce. Kamo ten tlak v těch těch, ne? V těch brzdách normálně, ty vole. Jako budíky vyznat se v nich zlatá fábie, ty vole, zlatá fábie, bráško. OK, jak se tam najíždí, brácho? Jako musím po tom mostě. musím jako fakt po tom mostě, ty vole. Jo, ale pičo, vole, to nemůžu vytočit, ne? Jako, tady si udělám taky fotku s dovolením, protože mě to fakt jako zajímá, vole, abych viděl, abych viděl jako jak jsem na tom. Trošku si zmíním čas. Jo, to je dobrý. To, to ještě jde, tohle to je v pohodě. Sice jako jsem to skoro nevytočil, ale... Tak. Super. Sice jako jsem to skoro nevytočil, ale vůbec nevím. Aha. Jo, jasný, protože jsem zvenku. OK, dobře. Proč, kámo, jedeš na takhle nízké otáčky? OK, lidi, já to zakempím. Třeba někde tady, to je jedno. Lidi, já to tady zakempím. V příštím týdnu pojedeme, příští týden pojedeme dál, pojedeme dále tuto, tuto tu cestu do, já vám řeknu hned, kam to jedeme, do uh, Delria a pojedeme z dřeva příští týden tedy. A lidi, já jsem rozloučen, pokud se vám let's play líbil, like, odběr, koment, sdílení, podpora celková. Nezapomeňte tohleto video sdílet kamarádům, lajkovat tohleto video, lajkovat všechny moje další videa. A já se nás budu do dalšího videa v pondělí s Eurotraků tedy. Lidi, tak tedy, a